A tenhle čas je ve špatných rukou. Ten čas zajistíme? A vás taky. Máte 2 hodiny na sepsání protokolu. Proč vyšetřujete sebevraždu? V getu dochází denně k vraždám. To je fascinující. Jeden muž kdysi říkal totéž. Bylo to před 20 lety. Na otce už si zřejmě nepamatujete. Zajistíme vám převoz. Konec konců jsme v New Greenwich. Sylvie, poslechni mě a běž s ochrankou. Proboha, tati, máme v domě celou armádu. Když nezastavíme jednoho muže, můžeme se rovnou zabít sami. Polož to nebo je pod ní. Díky. Co je na tom? Dej mi trochu času. Koukám, že nakonec jsi z geta. Co ty víš o tom, odkud jsem? Dej mi trochu času. A potom mě zabiješ jako Henryho Hamiltona? Půjč mi 1 hodinu. Tobě ani sekundu. Měla jsem poslechnout otce. Prosím, odvez mě domů, prosím. To nemůžu. Proč? Držíš mě naživu. Zakryj si to. Někdo to uvidí a je po tobě.
To šlo až moc dobře. Zničili jste nádherný auto. Vida, kdo to je? Kdo to byl? Za pár minut končí. Probudí se mrtvej. To bude šok. Škoda. Zabil bych ho lepším způsobem. Ta holka furt dejchá. Má 10 let. Ten chlap, se kterým zdrhli, měl 100 letí. Co je? Rozdělíme se. Je jako anděl z nebes. Hej! Fortisi! Nech toho! Fortisi! Ukaž se. V pořádku? Ne. Proč se směješ? Nejsme mrtví. Ale dlouho živý nezůstane. Kde mám svůj čas? Mám jen půl hodiny. Máš štěstí. Minutmeni. To každej v getu krade? Od tebe to vážně sedí. Pomoz mi, Vile. Budu hádat. Teď by se podělila ráda. Pojď sem. Neboj, nejsem poprvý, Schwartz. Za to já ano. Co budeme dělat? To, co bude třeba. Pojď, musíme jít. Dispečinku nabít denní plat. Převádím čas. Zase jedete na doraz? No, pořád jsem naživu. A podle chybějících mrtvol soudím, že oni zrovna tak. Okradli je. Jistě jim nechali jen pár minut. Je zpátky ve svém prostředí. Tak kde máme začít hledat? Nikde. On si najde nás. Borele! Otevři, tady je Will. Kde je to? Kde je Borel? Je mrtvý. Mrtvý? Jak to? Dal si mu 10letí. Upil se k smrti, když měl na hodinách 9 let. Ježiši Kriste. Je mi to moc líto. S Bohem, Vile. Máme pár minut. Přestaň zmatkovat. Co tím chceš jako říct? Buď My ticha. zemřeme, Vile. Tohle chceš? Ticho! Snad jsou praví. Pověš. Přijďte za hodinou! To už nepůjde. Tady. Dám vám za ně 2 dny. Jsou to diamanty. Buď 48 hodin, nebo si tu zemřete. Bereme.
Ani nepípni. Dej mi můj čas. Jdeme. Tak se mi to splnilo. Udělat něco hloupého. Tvý jméno je všude. Je to otcovo jméno. Kolik času vůbec vlastní? Věky. Kolik by za tebe dal? Ty vážně nevíš, co je hanba. Hele, Prosím, převeďte 1 minutu. dělej. Halo? Pane Vajsi, předejte mi správce času. Zdravím, Vile. Tak kolik chcete? 1000 let. Tolik neutratíš. Rozdělte je časovým řadám v Daytonu. Když to stihnete do rána, pustí mi. Vile, mám o tebe strach. Jestli budeš mluvit jako on, zemřeš jako on. Hele, otec zemřel při zápase o soupeřů včas. Kde pak? Neprovinil se krádeží času. Dělal něco mnohem nebezpečnějšího. Neopakuj chyby svého otce. Dayton, Pedre Placa. Já to věděl. 1000 let na časové řady. 1000 let. To je nic. Je to pro Sylvii. Ne, je to pro ně. To je šílený, že tě jen tak okradou o čas. A nebo ty je. Šílený. Jo, je to šílený. Do rána tu budem v bezpečí. Platím denně, hned tak mě nenajdou. Tady bydlíš? Je tu voda, studená, ale aspoň něco. Můžeš se převléct. Kde máš rodinu? Matce vypršel čas. To jsou její šaty. Jo. A tvůj otec? Zemřel, když jsem byl kluk. Byl to zápasník v kroucení. Nebyl nejsilnější, ale uměl vyhrát. Jak vyhráváš ty?